Máme tady vlastně za sebou dvě kola, respektive dvě sezení v rámci setkání u dílu. Tak jaké zatím to setkání je a jaký máš z toho pocity? Tak já to vnímám šíleně pozitivně. Myslím si, že teda jako obsahově to splňuje zatím jako naše očekávání. Myslím si, že i ta nálada jakoby v obou těch skupinách jako je velmi jako konstruktivní a myslím si, že to jako stran sdílení know-how jako naprosto plní jako moje očekávání. A co vlastně bylo z toho pohledu pro tebe zatím nejpřínosnější? Tak jakoby, myslím si, že stran teďka toho druhého bloku, myslím, že bylo velmi přínosný v tématu těch sociálních sítích. Vlastně jakoby zajímavý si ukázat, co jsou ty trendy sociální komunikace a tak dále. Vlastně oproti loňskému ročníku, kdy se řešilo budování samotné té organizace, tak teď se řeší ten rozvoj, tak jak vlastně se dá na to navazovat, nebo je vidět nějaká jako příčinná souvislost s tím loňským ročníkem? Určitě, já myslím si, že jako odsud odcházíme jako hodně nabití tím, co bychom mohli jako zlepšit. Věřím, že se to u nás brzy projeví.